Krásný večer, vážení a milí posluchači, vážená celá rodina, vážení přátelé. Vítám vás u dnešního pořadu, ve kterém vystoupí známá blogerka Monika Piloni. Monika tady sedí vedle mě. Dobrý večer, Moniko. Dobrý večer všem posluchačům, všechny vás vítám a zdravím. A samozřejmě, že také ze studia Kladna nemůže chybět Martin Dukát. Hezký večer, vážení přátelé. Vážení a milí přátelé, dneska si uděláme výlet do Itálie. Moniko, já jsem tě tady představila jako vážený host, ale nebyla jsem úplně správně genderově korektní. Co, jak ty to vidíš? Jak bych tě měla vlastně správně oslovit? Mělo by to být něco jako hostkyně nebo hostina? Nebo jak to vidíš? Jak bys ty se na to podívala a oslovila, kdyby tady si byla na mém místě a měla by si tady nějakou ženu, jak by si ji oslovila? No, tak to je docela zajímavá otázka. To začíná pěkně, teda tady na mě takovýhle chytáky. Ta čeština je záludná. Mně se to tady plete všechno mezi italštinou a češtinou. No, ale každopádně je to teda velice, velice úsměvné a sympatické to tvoje zahájení. Takže já, kdybych byla na tvém místě, tak bych tě měla představit asi jak... Já bych tě představila jako přítelkyni. Jasně, ale já myslím odvozeno od slova host. No. Tak. Já jsem se snažila jako z toho vybruslit, ale vidím, že si mě nachytala, teda, že si mě vtáhla zpátky. Takže já tady prostě tě bych představila genderově host, nekorektně. Nekorektně, ne. Tak. No prostě byla by si pro mě host a hotovo. A basta fidly. Tak a teď přejdeme teda už k vážnějším tématům. V Itálii zrovna tak jako u nás a po celé Evropě se propírají globální pakty. Česká republika, slovy Andreje Babiše, řekla, že k těmto paktům nepřistoupí. Jak je to s Itálií? Jak to probíhá v Itálii? Toto ano, téma. V Itálii to bylo velice, nebo je ještě stále pořád, velice citlivé téma. A co se týče teda stran, které jsou pro odmítnutí paktu, tak to je samozřejmě Matteo Salviniho Lega. Pak jsou velice razantně proti také strana Giorgi Meloniové, když bych to řekla teda česky. A část, zdá se, že teda větší část pěti hvězdiček, hnutí pět hvězd, kde je bohužel teda jedna část lidí pod, dá se říct, vedením předsedy sněmovny, který se jmenuje Roberto Fico, která by teda jako ty pakty zase chtěla přijmout. Samozřejmě potom jsou tam, jak už jsem několikrát vysvětlovala, italská levice, která teda je pro imigrační, tudíž samozřejmě i pro ty pakty. Co Berlusconi, Forza Italia? Co se týče Forza Italia a Berlusconiho, no tak ten poslední dobou se přiklání k levici. To je docela zajímavé. Neřekla bych. Je to zřejmě tím, že je zhrzen? No, jako on prostě má ten pocit, že furt musí být u kormidla a furt on prostě každému říká, že on vlastně má tu největší zkušenost a on ví všechno. On je prostě ten, který chce furt být na prvním místě, ale bohužel zřejmě i díky jeho věku a tak dále. A minulosti a všeho. Není to prostě už tak možné, jako to, nebo svět se změnil od té doby, kdy on byl na té špičce vlastně docela, dejme tomu, úspěšného vůdce. Dneska je to všechno trošku
jinak a docela sleduju opravdu některé ty jeho excesy poslední doby, kdy teda spousta programů, které právě nejsou zrovna v souladu teda s tou změnou, kterou si občané přejí. Ano. Takže si myslíš, že Berlusconi je již politická mrtvola? On určitě, ale zase musím říct na druhou stranu, že v té jeho straně je spousta hodnotných osob, se kterými na třeba krajské bázi anebo provinční bázi velice dobře spolupracujeme. Je to zajímavé, protože do voleb de facto jste šli s takovou vzájemnou podporou. Ano, protože jsme utvořili vlastně středopravici přímo ještě před volbama, takže my jsme netvořili nějaký koalice potom teda, kdo dá, jo, že teda, aby se někdo tam nějak dostal, aby, jo, takže už to bylo utvořeno prostě předtím a přímo jako středopravice se šla přímo do těch voleb, ale prostě ten vývoj byl trošku jiný a bohužel. Asi tam byl odstup, protože Berlusconi byl v jakémsi domácím vězení v poslední době, než šel vlastně znova do politiky, on přímo teda v té politice nesměl jít, jako osobnost tam nesměl figurovat někde na čelních místech. No, on dostal sociálně prospěšný práce přece. A do té politiky nakonec, když teda chtěl se vrátit, tak se vrátil vlastně s náma. Ano. Protože slíbil teda, jakože ten program, který my jsme nalajnovali, je mu blízký a že ho bude respektovat, což se teda nestalo ani v průběhu ještě těch měsíců před volbami v březnu a kolikrát už to vypadalo na spadnutí, teda, ale nakonec se to nějakým způsobem zvládlo, no a jak to dopadlo dál, tak to vidíme sami, prostě už to není on. No. Jasně, on totiž také dělá tu politiku politikaření. Ano. A Moniko, co teda Salvini, jak se vyjadřuje ke globálním paktům? Salvini se vyjádřil nekompromisně, globální pakty absolutně Liga nepřijímá, nikdo z Ligy nepřijímá. Není tam tak jako u jako u hvězdiček, ano, pár sluníčkářů, takhle jsem to chtěla říct, a pár těch, který teda drží nějakou linii, ale u Ligy opravdu absolutně všichni do jednoho nepřijímají pakty a dokonce se podařilo Salvinimu vyloženě zarazit eventuální rozhodnutí premiéra, který mohlo dopadnout teda tak, že by třeba i ty pakty přijmul a nebo přijal a prohlásil tedy před několika dny, že jelikož Itálie je parlamentní republikou, tak rozhodne parlament a samozřejmě velice razantně se vyjádřil k tomu, že teda Lega určitě ty pakty nepřijme a jak už jsem řekla předtím, velice hlasitě i Giorgia Meloni se proti těm paktům ohradila. Takže vlastně doufejme teda, že to dopadne dobře. Záleží tak teďkonc na těch hvězdách taky, kolik teda bude sledovat ten proud Fíka předsedy sněmovny Fíka a no, tak levičáků, že jo, těch italských, tam je taková ta směšná hromádka, no ale on kolikrát stačí jeden hlas, že jo, takže nemůže se podceňovat absolutně nic, ale jako věřím tomu, že zdravý rozum bude převládat, já se osobně snažím posílat argumentace a angažuji se jakoby vzadu, neviditelně, ano, ano. Jako, co se týče už několik měsíců, co se týče informací detailních. A je to velice záslužné, protože právě tyto informace jsou velmi důležité pro politiky a pro všechny, kteří vlastně v té politice nejvyšší figurují. Ještě k tomu Fíkovi.
možná někteří naši posluchači a čtenáři třeba některých listů, tak si ho mohou splést s Ficem, protože no. On se píše úplně stejně jako Fico, ale italsky je to Fico, takže v Itálii mají vlastně také takového Fica, no. Se dá říct. Roberto ještě ke všemu, Robert, že jo? Je to opravdu náhoda. Je to, ale je to Fík, jo? Kdybychom to přeložili, to jeho jméno, tak si představte Fíka prostě, ale jako to ovoce. Jo, ano. Já si ho představuju teda jako hodně přezrálý, ho spadnutí. Takže do Marrakeše nikdo z Itálie nepojede? Absolutně nepojede. To je součástí prohlášení, Salviniho prohlášení, že v žádném případě do Marrakeše nikdo nepojede. To je totiž velice důležité, i když se říká, že ta přítomnost není závazná, tak vlastně v těch globálních paktech není závazného nic a přitom to závazné je. Takže i ta přítomnost by mohla být vyjádřením jakéhosi souhlasu. Proto je důležité, aby nikdo do Marrakeše nejel. Nahledě na to, že je to plýtvání veřejnými prostředky, když už samozřejmě. Víte, že to chcete odmítnout. Já myslím, že právě na tom plýtvání veřejnými prostředky Salvini hodně, hodně bazíruje a je to velmi důležité, protože v Itálii si poměrně v tom bývalém vedení a po léta, tak jak tam ty vlády se střídaly, tak jako nějaké šetření nebo také to se moc asi nešetřilo. Určitě dávaly se peníze do pochybných projektů a do oblastí, které absolutně nemohly hájit zájmy občanů jako takových. Takže tato vláda vlastně zdědila obrovské problémy po bývalý vládě a musí nějakým způsobem zareagovat a připravit projekty na, dá se říct, na znovu zvednutí vlastně toho ty ekonomiky a práce a vše, co s tím souvisí. Já jsem říkala právě, že spousta vlád předtím nešetřila a ono se to projevuje teď nejvíc, protože to je tak, jako když berete z nějakého pytlíku, ono tam pak na dně už nic nezůstává. Salviniho vláda spadla do krizové situace a má co napravovat. A určitě za těch 5 měsíců, co je u vlády, tak se toho moc stihnout nedalo, i když Salvini je velmi pracovitý člověk, který se snaží udělat pro Itálii to, co sliboval. A to asi v Itálii, pardon, to v Itálii nebývalo, že by se naplňoval program, který hlásali politické síly nebo politici, když to Salvini se na tom trvá. To je naprosto nevšední. Absolutně nevšední, zvláštní. Nikdo tomu nevěřil, že by opravdu něco takového bylo možné a proto taky ten neustálý růst, i když už je dávno po volbách a Salviniho strana neustále roste procentuálně, což teda zarazilo spousta lidí se mě na to ptalo, jak je to možný, jestli tam máme nějaký další volby, proč jako teda to dál roste, když už tam teda je, ale je to právě podmíněno tím, že on hned druhý den po jmenování vlastně začal konat a během prvního měsíce, dá se říct, že udělal víc, než ta bývalá vláda za posledních pět let, že jo, a když budeme teda počítat i technickou vládu Montiho, tak za posledních 7 let. Je to vidět každopádně i u lidí, kteří se o politiku nezajímali, nebo dokonce byli voliči té bývalé vládní strany, dokonce se i mediálně ozývají lidé a říkají, že byli voliči demokratické strany, PD, Partito Democratico, ale že jsou, jak to bývá, oni udělali to docela takový jako
jako když třeba promluví mafián, ne, tak se mu říká, že je pentito, jako že se prakticky jakoby, že je mu to líto, jako jo, že prostě to chce napravit, aha. Takže jsme viděli na několika manifestacích legy, že se tam objevil někdo třeba s nápisem, stričkem, jako pentito PD, jo, a nový volič prostě legy. Jakási omluva je to taková. Taková by omluva, taková prostě jenom vyloženě, jsou lidi, kteří to prostě vyloženě uznají, protože si nemysleli, že by mohla být opravdovská alternativa. Vemte si to, že spousta voličů bigotních občanů, která volila jenom podle toho, jak udával vlastně papež František, že jo, tak, tak ti se taky, také mnozí obrátili a začali sledovat Salviniho a vidí v něm opravdu jako budoucnost. A to je velice dobře, protože to jsou miliony a miliony lidí, no. Protože Itálie má hodně starých občanů, že, bigotních občanů, na tom ty lidi tam vlastně na tom náboženství, na tom vyrostlo od malička, je to součást, země. Ano, je to součást jejich života. Takže to je opravdu dobře, na rozdíl teda od zrádců přímo třeba, jak bych řekla, farářů a tak dále, který se snaží vlastně konat vyloženě jinak, než by bylo v zájmu vlastně té katolické komunity, anebo v zájmu prostě svých spoluobčanů, že jo? No tak samozřejmě, protože papež antipapež František něco hlásá a oni, kdyby šli proti tomu, co on říká, tak by přišli o svá dobrá bydélka. No. Jo? Takže nechtějí si komplikovat život a hlásají to, co se od nich očekává, čím se teda zachovají ten svůj už vydobitý nějaký život poklidný a nechtějí se ho komplikovat. Já ještě k tomu Salvinimu jsem se chtěla zeptat, Moniko, Salvini byl taky europoslanec. Ano, tak? Samozřejmě. Je ještě stále? Není. Už není. On se toho vzdal poté. Ano. Uh-huh. Byl totiž úžasný. Teď je senátor. Senátor, místopředseda vlády a ministr vnitra. Protože se blíží eurovolby, tak určitě Lega bude taky delegovat nějaké své zástupce do europarlamentu, protože taková je teďka nějaká idea ve spojení s dalšími národně orientovanými stranami z celé Evropy, že se pokusí v europarlamentu udělat takový, jak bych řekla, boom. To znamená, že se to směřování Evropské unie bude napravovat, nebude tak globalistické, a mělo by být právě pro Evropu, která by měla být národnostně orientovaná. Mm-hmm. Národně. Dobře. Je to tak. Měla by se, je tady projekt, který by měl prakticky celý vedení EU překopat tak, aby každý stát byl suverénní a mohl si dle svých vlastních zákonů řídit stát s tím, že by se zachoval svobodný vlastně, jak tomu říká, pohyb zboží a osob. Jasně, všechny by byl zachován. Ale každý stát by si rozhodoval o svých záležitostech. Vnitřních sám, bylo by to prostě svoboda národů. Vždyť také každá. Tak jak nám to slibovali, ano, že každá jo? Země má parlament, který může, je kompetentní k tomu, aby rozhodoval o věcech toho, kterého státu. Ano, přesně tak, když tak to bylo před Evropskou unií a fungovalo to a takhle nám tu Evropskou unii přece slibovali.
Ano, takové bylo očekávání, ale bohužel, jak se říká, skutek utek. Oni vůbec politici, když se dostanou do politiky a začnou teda ji praktikovat, tak se nestačíme divit, kam vlastně ty jejich docela dobré nápady a názory, kam zmizely. Ano. Většinou jsou v nenávratnu a všichni se chovají jako poslušní mopslíci, kteří slouží komusi. Jen aby se zachovali své místečko. Přesně tak. Je to pro ně výhodné, jestli teda jim jde pouze o svoje zajištění do budoucna, o nějaké pašalíky, které dostanou, když budou teda poslušní. Je to smutné a právě proto jsme mluvili o Salvinim, který nesklamal. Nesklamal a prakticky se vzdal svého soukromého života, když si to vezmete. Jak on začal pracovat, co on všechno za těch 5 měsíců ve vládě dělal a ukázal a dokázal, tak to o tom se nikomu ani nezdálo. Vždyť on bojuje proti mafii. To je strašně nebezpečná záležitost. On jim bere majetky, on srovnává jejich neautorizované stavby se zemí a zavírá mafiány do vězení nekompromisně. Jeho boj, který on slíbil ve svém programu s mafií, je jeden z těch nejtěžších, když si to tak vezmete, protože on je vlastně terčem, on je v nebezpečí a opravdu teda k tomu přidám, jako my se o něj fakt bojíme. Ano. Bojíme se, samozřejmě staly se zrovna tento týden 2 takové zvláštní epizody, kdy teda při na koncertu, který byl organizovaný před Vánocema, že jo, a teď se tam na něj hnal z Jemenu, tenhle ten imigrant z Jemenu, který prostě se ho snažil fyzicky napadnout, vyloženě, takže ho opravdu ta ochranka, kterou tam Salvini měl, musela zasáhnout a fyzicky zadržet. Jo, a jako chybělo málo, kdyby měl v ruce nějakou sečnou zbraň, tak prostě, co my víme, že. Potom další věc, která se stala v těchto dnech, je, že dostal z Boloni dopis, kde teda 3 Albánci ho varovali, že je na listině, že prostě bude odstraněn a teď tam prostě na něj napsali takových nadávek, které tady ani nebudu opakovat. Vy si představte to nejhorší a nejhnusnější, co může být. Takže po těch se pátrá. Dneska jsem se nedívala, jestli jsou v tom nějaké pokroky, jestli teda ty lidi chytili, jo, protože samozřejmě poštovní razítko udává, že to bylo poslané z Boloni, ale je jasný, že samozřejmě tam nenapíšou zpáteční adresu, že, ale na to už jsou takový, na to už jsou prostě prostředky, jasně, nebo to tam klidně mohl spadne klec. No, takže jako jsou tady tyhle ty věci, jsou tady ty pokusy, já všechno vidím hodně vždycky pesimisticky, vidím to všechno černě, takže já tady v tom vidím právě možná zrovna pokusy a zkoušky někoho, kdo to sleduje, jakým způsobem, kdo, kdy a jak zakročí. Myslím si, že to není jenom jako akce jednoho člověka, který mu rupne v hlavě, ale myslím si, že tak jako u těch ojedinelých případů paní Merkel, to všechno, toto schéma je jistě sledováno. Tak on jde proti organizovanému zločinu. A ti zločinci jsou organizovaní. Takže není to jenom samozřejmě mafie, která přichází teda o své čestné členy,
které najednou jsou ve vězení, že majetky, domy, vily a tak dále, ale on jim bere taky jejich obchod, to znamená migranty, který pro ně prodávají drogy, pasou pro ně děvčata, makají skoro zadarmo na polích a jejich ochránci, vojensky zdatní a tak dále. Je to celá jedna síť, která se vším souvisí, takže samozřejmě to je velice nebezpečné a on jako člověk se opravdu, dá se říct... Musí se hodně chránit. Ano, on se prostě proti tomu postavil, ano. S tím, že samozřejmě věděl, co riskuje, a to by každý neudělal. Moniko, já jsem sledovala jeden ten z váš sjezd a tam vlastně byla maminka člena Legy, který přišel o život. A byl to, Gabonano. No a to byl člověk, který byl taky velmi kvalitní a byl odstraněn zřejmě. Byl vidět, manifestoval různými způsoby, jemu ojedinělými způsoby, protože on měl takovou tu demonstrační schopnost, kdy teda mával třeba rybou nebo vidličkou udělanou z kartonu, pouštěl bubli fuk, a tak dále, s tím, že zrovna v těchto dnech jsem sdílela jedno vzpomínkové video, kde bylo právě udělaná taková mixáž jeho výstupu a končí to tím, kdy on říká, že mu volá furt několikrát denně Schulz a tak dále, že v té době a říká mu prostě, že on toho musí nechat, že on je prostě nepohodlný, že on pro tu Evropu je prostě Evropskou unii je škodičem a že je nežádoucí a on tam prostě udělal takový to gesto s tou pěstí a řekne, já jsem tady a tady budu furt. Takže to je prostě takový zamyšlení nehoda. Automobilová nehoda, při který jeho manželka spala, to znamená, že byli omámený oba dva. Ano. A ona vlastně, když se probudila, tak vůbec si nic nepamatuje. Odjeli z jedné restaurace. Tak bylo to zřejmě vražda. Bylo to zvláštní, že jo? Já nevím, že jsem tam viděla tu jeho maminku, velice sympatickou paní. Ta jeho paní maminka, jak tam plakali, bylo všichni, ale my jsme plakali všichni přitom. Bylo to dojemný, opravdu. Stáli tam u toho stromu života, který byl v té Pontidě vysazen právě, který měl připomínat všechny ty členy a my jim říkáme militanti, ale to znamená, že je to aktivní člen, který opravdu který pracuje. Ano. Bohužel není to vždycky jednoduché, vzpomíná se tam i třeba na mladé, kteří třeba přišli taky, že jo, jinak o život, buď nemocí, nebo zase třeba nehodou. No a jako je to velice dojemné a opravdu tentokrát ta scéna s tou maminkou a Bonana, kterýho jsem měla tu čest poznat sám osobně teda taky, to nás opravdu dostalo a nezapomeneme na něj nikdy, protože on byl jeden z nás a on tomu věřil a byl milován lidmi úplně normálně, protože on byl i starosta. Ano. On byl starosta v městečku Borgosecia a on to řekl vždycky, jestliže je někdo bez práce, jestliže někdo prostě má problémy s tím, aby se uživil. Přijeďte, kdo má chuť do práce, tak jako u mě prostě práci dostane. U mě rodina vždycky je vítaná,
kdo chce pracovat, tak prostě u mě určitě se o něj postaráme. Ano, on tím řešil problém, že v Itálii je skutečně vysoká nezaměstnanost. Ano. Jak to tam vypadá? No tak my jsme zdědili prakticky 40% mladickou nezaměstnanost od bývalé vlády. Což si vemte, že to je skoro polovina dětí, kteří ukončí jakékoliv vzdělání a nemají šanci se zapojit do pracovního života. Já už jsem to k tomu připomínala, že je to je také součást vlastně té nepovedené důchodové reformy z roku 2011, kdy teda lidé neuvolňují pracovní místa, protože musí zůstávat déle, než odejdou do důchodu. Je to pravda, třeba konkrétní případ je moje sestra, která má odejít do důchodu v 67 letech, protože neměla odpracovaná nějaká léta, takže musí dělat do těch 67 a pak ještě rok a 3 měsíce bude čekat, až jí vyřídí důchod. Dřív ten důchod nedostane. To znamená, že vlastně ten důchod jí bude vyplacen až v 68 letech a 3 měsících a ona musí být do té doby zaměstnaná, aby neumřela hlady. Jo, musí mít nějaký příjem. To znamená, i tady o ten čas se prodlužuje ta doba, co jsou lidé v zaměstnání. No samozřejmě. S tím to samozřejmě velice souvisí. Hodně lidí si to nedalo dohromady a ze začátku, když jsem o tom mluvila, tak i mladí lidé říkali, no ale jako co my máme co dočinění s důchodovou reformou, když my jsme vlastně studenti, že jo? Ale souvisí to s tím přímo. Ano, dokonce souvisí. V Itálii vlastně byla tímto vyprodukovaná skupinka lidí, kteří jsou mladí na důchod a starý na práci. Takže je tam takový vákuum mezi pracujícími a důchodci. Postihlo to tisíce lidí, kteří zůstali absolutně bez prostředků, protože samozřejmě měli během pár měsíců, tenkrát v tom roce 2011, nastoupit do důchodu, takže už jim nebyla prodloužena pracovní smlouva a už byli zaškoleni noví pracovníci. Takže tím, jak se vlastně tato reforma stala zákonem, tak oni zůstali absolutně bez prostředků. V Itálii se této skupince říká ezodáty. Ezodáto je člověk, který prostě je jakoby takovej, no, jak bych to řekla, člověk, který někde měl na něco právo a kvůli někomu to právo přišel. No tak je to opravdu kritická situace, co se týká právě buď to té přezaměstnanosti kvůli tomu, že ti lidé nemohou odejít, aby vůbec měli nějaký příjem a opět zase mladí se nemohou dostat na tato místa. Je to taková, je to bludný kruh. A ještě bych k tomu dodala jednu věc, k tomuto bludnému kruhu, to si dostala velice dobře, protože minimální vlastně důchod, který vůbec nestačí na podmínky života v Itálii, je nějakých 480 euro, který se teda vyplácí a potom se utrácil celo do dneška, teda než nastoupila samozřejmě nová vláda změn, 1200 euro na jednoho nelegálního migranta. To jsou paradoxy. To jsou paradoxy absolutní. Tak u nás jsou taky. Co si budeme povídat. Jsme tady mluvili u nás o 21 tisících, na které ten migrant dosáhne, zatímco důchodci jsou rádi, když to zprůměrují, tak 10 tisíc, 11 tisíc, ale někteří mají mnohem míň, jo, takže mají třeba nějaké minimum 6700 a podobně. No, v Itálii právě bohužel těch speciálně stařenek je hodně, protože v Itálii vlastně byl ten trend ještě, že jo, žena v domácnosti a rodilo se hodně dětí, takže ten manžel tu rodinu uživil, tím pádem paní zůstávala doma
a tím pádem vlastně nemá odpracovaný ty léta. Absolutně nic a má teda nárok na vdovský důchod. Nebo vůbec nepracovala, ale dá se říct, že byla celý život v domácnosti a jako práce se to nepočítá. Ne, no. Ne. Takže vdovský důchod samozřejmě ano, ale jinak třeba vůbec důchod nemá. A vzhledem k tomu, jak vysoké jsou tam nájmy a životní náklady, jsou skutečně vysoké, a hlavně tam obrovská byrokracie. Daňové zatížení skutečně vysoké. Takže ti lidé mají těžkou pozici. Myslím, že ty generace 2, 3 před nimi vůbec si nedokázali představit, že jich potomci takto dopadnou. Ne, absolutně. Dneska jsme na tom tak, že vlastně důchodci živí své rodiče a vnuky, protože samozřejmě spousta lidí přišlo o práci tím, jak vlastně zkrachovaly různě firmy a ta práce vlastně není. To se dostanu třeba k tomu, že bych mohla říct, tento týden jsem to viděla a je to publikované na zpravodajství takové té italské státní televize, jako by to by byla česká, jako by to mělo být ten zprávy 24, že tak tam to mají Rai News 24. A je tam vlastně publikovaná statistika od Eurostatu. Ano. Eurostat je vlastně statistický úřad Evropské komise, takže nikdo nemůže říct, že by to byly čísla, které jsme si vymysleli, aby jsme mohli s někým manipulovat. A tam je jasně napsáno, že Itálie je země, která má nejvíc chudých lidí v Evropě. Jedná se o 17,4 milionů Italů, kteří se nacházejí v těžkém stavu vlastně chudoby, anebo bídy, anebo by těžkosti, řekněme. Počítají se tam vlastně, doteďka se mluvilo o statistickém úřadu italském i stát, a ten deklaroval teda mezi 5 až 6 miliony občany, kteří žijí pod hranicí bídy. A v těchto 17,4 milionech Italů v tom těžkém stavu jsou započítané lidi, kteří nemají na složenky, kteří nemají na to, aby si zakoupili oblečení, kteří nemají na maso. To vidím, to musím říct pravdu, vidím spousta občanů, když chodím na nákup, že si vezou těstoviny, které teda samozřejmě takové ty neznámé značky vychází cirka na 22 až 30 centů za balíček. Takže si vezou prostě těstoviny, vezou si jednu lahev slunečnicového oleje a možná trochu mléka a tím to hasne, to je prostě a suš, třeba takový ty velký balíky v nějakých sucharů, jo, a teď jsou tyto lidi, s kterýma já jsem často se teda i bavila, protože jako Lega děláme i dobročinné akci a sbíráme, prostě potraviny pro naše spoluobčany, který na to nemají, tak oni prostě žijou s tím, že si udělají těstoviny, kápnou si na to trošku oleje a ráno a večer si dělají bílou kávu a namáčí si do toho suchar. To si tady jako myslím, že může představit málo lidí, i když samozřejmě že i tady bohužel jsou občané, kteří asi zřejmě o tom také něco by mohli vyprávět. Ale jako tohle to je realita opravdu. Lidi, kteří jezdí do Itálie na ty dovolené, na ten týden k moři, tak samozřejmě tyto věci nevidí a ani nemůžou, že jo, samozřejmě vidět. No a co se týká rozpočtu, který byl sestaven a Evropská unie
ho seškrtává a seškrtává. Přitom mně to přijde, že při té výši, kterou doporučuje právě Evropská unie, je to pouhé vykloukání klínu klínem. Tady není vůbec možnost nějakým způsobem investovat a zlepšit ekonomiku a zřejmě asi o to Evropské unii jde. Ono vůbec jde v celé Evropě o takzvané globální chudnutí. Podívejme se do Francie, kde již 3 týdny tam demonstrují a většinou jsou to teda dělníci, taková ta nižší střední třída, která živí a drží Francii, tak jsou to tito lidé, na které jsou největší dopady současné ekonomické, a já to řeknu, krize, která tady začíná. No, no samozřejmě, co se týče toho rozpočtu, když si to vemte, že vlastně Moskovič ještě před předložením návrhu rozpočtu prohlásil, že se to určitě nepřijme. Jo, tam je vyloženě záměr zničit Itálii, protože tato vláda pro ně je absolutně neakceptovatelná. Chtějí udělat všechno možné pro to, aby prostě odstranili tuto vládu, a tak se snaží nějakým způsobem dělat potíže a těžkosti. A to bude tamhle říkat nějaký Moskovič, který reprezentuje třeba ve Francii méně než 4% vůbec populace, že jo, nebo konsenzu populace, jo, takže kde to jsme? Aktuální evropský komisař, že? Takže tam jsou vyloženě, je to vyloženě jejich manévr, aby prostě oddělali tu Itálii, já to řeknu klidně takhle, protože tak to opravdu je, a když si to vezmete, tak vlastně, co se týče těch, oni tam mají, že jo, nastavený ten 3% vlastně, ty 3%, že jo, ten ten limit je tam. Ten deficit. No, ale nikdo se nedívá na to, že vlastně že ty 3% vlastně uklouzly v Itálii 3x. A bylo to za vlády vlastně jak Montiho vlády, Renciho vlády a Gentiloniho vlády. Vždycky to byly deficity vlastně těchto minulých vlád. A Německo dokonce také 2x, Francie 9x, Španělsko 10x, Španělsko vlastně vůbec nikdy nedodrželo ten rozpočet. Absolutně. A Francie 9x, Německo, jo, a nikdo nikdy nikoho nesancionoval, a hlavně to, co jsem řekla předtím, že je to záměr vyloženě poškodit tu Itálii, a že je to kvůli tomu, že nepřijímá migranty, tak to dokonce, a je to tento týden také, je to čerstvé, dokonce prohlásila, že jo, vlastně protistrana, prohlásila to vlastně Bonini a Fedeli, ty jsou vlastně jsou od nepřátel, když to ano, tak řeknu, ano, jo, levice. Ano, tak ty to řekli, že oni prostě neměli nikdy s tím problémy, protože oni zajišťovali vlastně pro Evropu to, že si brali všechny ty nelegální migranty, který jezdili, takže oni neměli důvod, proč jako jim dělat těžkosti, když oni na druhou stranu se podvolili a vlastně dělali z Itálie takovou tu bezednou nádobu nelegálnosti, že? Kdo z té migrace může být nadšený? Jsou to lidé, kteří z toho mají peníze, to znamená pašeráci, a ti, kteří pašeráky drží nad vodou, kteří je chrání, opečovávají si je, byť to znamená konec Evropy, konec evropské civilizace. To tyto lidi, kteří se na to dívají skrze zisky, obrovské zisky, vůbec nezajímá. Je to šílené. Je to strašná představa toho, že na nejvyšších místech jsou lidi, kteří zaprodají vlastně celou minulost Evropy, evropské civilizace za mrzký peníz.
Je to přesně tak a neuvědomují si, že je to dostihne taky jejich rodiny, jejich potomky a nikdo se z toho nedostane. Ano, když jsme byli u té Francie a těch demonstrací, které se tam konají, jaký má na to Salvini názor? Tak samozřejmě manifestující, kteří požadují demisi Macrona, který je primární nepřítel demokracie a Evropy, tak to samozřejmě souhlasíme s tímto názorem, ale jako vždy odsuzujeme násilí. Mm-hmm. To my, jak vidíte, vždycky naše manifestace jsou absolutně bez násilí, nikdy nepoužíváme násilí. Náš nástroj je mozek a slovo. Ano, nehledě na to, že Macron také měl několik výpadů docela osočujících vůči Salvinimu, no, který se tedy samozřejmě nedá. Jo. Salvini se bránil a poměrně argumentoval velmi logicky a používal zdravý rozum, což Macron, ten ho snad ani vůbec nemá. Tak co chcete od vymodelované figurky nebo vyřezané loutky, že jo, vytvořené loutky, která měla svítit účel někoho, kdo tahá za tyto drátky, prostě za ty provázky, jo. To docela jsem se musela usmát, teda jestli můžu to k tomu říct. Dívala jsem se, jak přiletěl Macron do Buenos Aires a jak tam na něj nečekala žádná delegace a podal si tam pouze ruku s dvouma zaměstnanci aerolinek, což bylo také opravdu úsměvné. Já k tomu ještě dodám, byli to zaměstnanci, kteří měli na sobě žluté vesty. Ano, to jsem si to ještě ke všemu, ano, samozřejmě, to je pravda, no. Jako to bylo, to mě rozesmálo. No ty pohledy, které tam vysílali. No bylo to vyloženě vidět, jako, že si čekali, že čekali divné ohňostroje, jo, bylo to vyloženě na nich vidět takovej ten úžas, zklamání a já nevím, co všechno, ale... No já myslím, že daleko ještě víc než Macron, který se tam byl takový nucený úsměv, tak ta jeho manželka měla takový výraz, že se myslela, že jí vypadnou oči. No opravdu, no určitě. Já si myslím, že ona se docela už poslední dobou bojí. Ano, ona to prohlásila, že se necítí bezpečná ve Francii. No. Myslím si, že se docela má obavy. On totiž Macron se jednou dostal do nějakého davu a tam mu to pořádně, teda slovně, nandavali. Tam se do něj pustili. Byl z toho celý vyděšený a skončil dokonce potom v nějaké léčebně. Asi utrpěl šok. Utrpěl šok. Mm-hmm. Dobře mu tak. No, tak jako co zasel, že jo, tak sklízí, jako o tom žádná. Jeho popularita je úplně na nejnižším bodu a v současné době Marine Le Pen vysoce preferencemi přesahuje přes něj, ale pozdě bycha honit. Ano, protože ty preference jeho, ty padly už před několika měsícema, teď je to vyloženě úplně historický dno. A dokonce před několika měsíci mi vlastně předčil i toho jeho předešlého vlastně... Holanda. Holanda, no. Takže jako se není co divit, no. A myslím si, že jako těma jeho promenádama a fotografiema s těma bujarýma hochama, jako jistě ten konsenzus si nemyslel snad, jako, že by se navýšil. Mm-hmm. To určitě, zvláště když potom jeden z těch tmavých hochů se ocitl za mřížemi, protože tam dělal nějaké delikty, něco za ním bylo. Já už přesně se nepamatuju, ale skončil ve vězení. On pašoval drogy, takže... Aha, tak maličko spašoval drogy. Děkujeme, Martine, že jsi to doplnil. Že jsi tam to rozlouskl. Takové má pan Macron kamarády, nebo... Jo, takový příznivce, takže
To je přesně vidět. Jo, vidíš, Martine, teď se mě docela připomněl dvě epizody, které by možná, teda, když už se tady bavíme o hoších z jiné, já nechci říkat planety, ale tak řekneme z jiného kontinentu a v souvislosti s drogama, tak se přišlo právě teďko na to, že mezi těma vlastně lidma, který přijíždějí na těch lodích, že jo, protože třeba já nevím, z toho Tunisu ještě něco přijíždí autonomně na těch malých lodičkách, protože to je blíž, anebo z toho Alžíru, že jo, a takže to se špatně vychytává, ale tak jako děláme, co se dá, ano. Tak jeden z dotyčných, ten se cítil špatně, tak ho odvezli do nemocnice a zjistili, že tam měl, já nevím, kolik vlastně těch pytlíků drogy v žaludku. A to samý zjistili u jednoho, který už byl dokonce na severu Itálie, tak ten se sice špatně necítil, ale byl notně nervózní, takže už se na něj posvítili, ano. A ten tam měl taky asi půl kila nebo kolik v tom žaludku. Takže jak vidíte, že to nejsou opravdu chudinky, uprchlíci z války, protože to jsme tady už několikrát opakovali, že samozřejmě člověk, který prchá s rodinou z války, kde se bojuje, kde může přijít o život, tak nemůžeme přece nepomoci, ale opravdu těch lidí je tak minimálně, protože tyto lidi se přesouvají většinou z teritoria na teritorium na vlastním území, protože nikdy není ta válka úplně jako stejně na všech územích, anebo čekají na konec války za hranicemi vlastní země. A takže jako je to další důkaz, jeden z dalších důkazů, nebo kolikátý už z důkazů, že opravdu jde o biznis, o drogy. Teď si vemte, že za peníze ty pašeráci nakupují zbraně, kdy můžeme očekávat ty zbraně, že budou třeba namířeny proti nám, jo, a tak dále, anebo proti právě třeba nějakým bezbraným občanům jakékoliv země, protože nikdo nic špatného nikomu nepřeje. Ano, určitě. A vůbec nemůžeme pochybovat o tom, že zbraně tady jsou. Mohou být ukryté v mešitách, mohou být různě ukryté a použijí se až v ten správný moment. Mně to totiž přijde, že i prohlášení a antipapiže Františka, že migranti jsou armáda naděje. To je vypovídající, pokud papež řekne armáda naděje. Pro koho je to naděje? Pro nový světový řád? No pro Itálii nebo pro národní státy to určitě žádná naděje není. Mně už to připadá opravdu, že ten člověk mluví v kódech a že někdo někde ví prostě, co to má znamenat. Nehledě na to, papež prohlásil, že doufá, že budou přijaty globální pakty, takže ten se opět míchá do místní politiky, ano. Tak jako to dělal od začátku. Je to opravdu neskutečné. Ano. Také a podotýkám už po několikáté, Salviniho neuznává jako papeže. Pro Salviniho byl papež Benedikt 16. Pro nás, ano, pro nás opravdu ten papež poslední byl on a on se choval tak, jak by se měl správně ten papež zachovat, a to znamená, bránil křesťany. A proto musel být odejít. Proto musel být odejít, přesně tak. Ano. Protože tím pádem rozhádal vlastně Al-Tayeba s Vatikánem. Já si furt říkám, jako co on ten Vatikán vůbec jako má co řešit s tím Al-Tayebem jako v tom Egyptě. To člověk by si řekl jako vyloženě, že snad prioritou jsou vyloženě teda v jejich zemích jsou to kopští křesťané, že? A tak musí snad upřednostňovat bezpečí a tu víru teda u svých lidí a ne prostě si věčně nadbíhat
tomuto člověku, který mimo jiné, to bylo psáno v několika výtiscích světového tisku, uznávaného světového tisku, že na svých konferencích vysvětloval, jak být ženy tak, aby to na nich nebylo vidět. Ano. A dokonce měl i v několika státech zákaz vůbec, aby tam jezdil. A tento papež ho přijal ve Vatikáně. Tak ono se taky říká, že celý Vatikán je to de facto vatikánská sekta. No. Tak ještě tady jsem se chtěla zeptat, mluvila jsi o tom, že po různu v malých lodičkách připlouvají migranti stále ještě z Alžíru, z Tuniska, nicméně Salvini je posílá letecky týdně. Jaký má rozvrh? Doteďka bylo vlastně, že do Tunisu se mohlo posílat 80 Tunisanů týdně, ale bylo tam jednání na zvýšení tohoto čísla. To mě připomíná články z tohoto týdne, kde se psalo o tom, že přijetím vlastně těch bezpečnostních paktů, který mimo jiné teda podepsal i prezident Sergio Mattarella, a bezpečnostní dekrety, Salviniho bezpečnostní dekrety jsou zákonem, ano. Tak vlastně od ledna bude posíláno minimálně, teď se píše o 2000 migrantů, který nemají nárok na azyl, zpátky do svých zemí, jelikož nebudou uznávány jiné formy humanitárních důvodů, než teda ty, který přímo ohrožují migranty na životě a politické nebo válečné důvody teda. Jelikož to teďka vlastně byly ty humanitární důvody 3, vlastně to jsme říkali, jako to nevíme vůbec, jako jak je tohleto vůbec možné, že to nikdo ani nekontroloval, jo, protože bylo přijato spousta lidí z úplně důvodů, který prostě vyloženě byly absolutní, to byly prkotiny, nebyly vůbec ohroženy ty lidi na životě nijak, takže nakonec místo vlastně těch méně než 10% uprchlíků, opravdických uprchlíků, o kterých bychom se rádi a dobře i postarali, když by to bylo teda jenom to procento, že jo, samozřejmě by nebyly problémy finanční, tak se to dostalo na nějakých 40% skoro, že jo? Jasně. No tak oni, ti migranti, zcela jasně přicházeli také ze zemí, které jsou bezpečné, a tam prostě není sporu o tom. Z Tunisu, z Maroka. A o tom vlastně měli, toto měli všechno narušit globální pakty, které by de facto zlegalizovaly absolutně veškerý přísun migrantů do Evropy. My vlastně bychom podle nich měli být povinni postarat se o všechny obyvatele. Vybrat jim vhodnou zemi, pomoci jim integrovat, podpořit je, vyškolit je, dát jim veškeré podmínky a tak dále. Samozřejmě tohle je to, co se týká těch migrantů. Prostě nelegální migrace by absolutně už neexistovala, takže by nebylo proti čemu bojovat. A to byl záměr. Země evropské by se vůbec nemohly bránit. Absolutně ne. Žádným způsobem. Byl by to skutečně konec. Naše genocida, autogenocida evropského etnika. Takže jsem ráda, že se náš předseda vlády postavil k tomuto problému tak, jak se postavil. A docela zajímavá situace je ještě i na Slovensku, kde jeden ze strůjců globálních paktů, pan Lajčák, ten velice si přál, aby se samozřejmě to jeho dítě, aby ho uznali a aby podepsali globální pakty. Nicméně Slovensko je slovy Pellegriniho předsedy vlády odmítlo a Lajčák podává demisi. Ale přesto bych chtěl jet do Marrákeše, ale takhle
No, vláda to nepodporuje, nechce, aby tam jel. V podstatě jediné riziko v současné době je Kiska, který by mohl jako prezident do Marrákeše jet nebo letět a tam podpořit vlastně svojí přítomností ty globální pakty. Tam ještě je velké nebezpečí. Ano, to Slovensko jsem sledovala přímo a dokonce jsem byla přímo informována o průběhu jednání. Takže jsem byla velice ráda, že teda to prošlo vofou s tou instituční, tím institučním číslem vlastně, že jo. A že to teda bylo. Ten první den vlastně, když se to stalo, když teda odmítli ty pakty, tak je, jakoby ten Lajčák jako nic, jakože on teda nevyhrožoval. Takže vím třeba, co jsem zrovna sledovala, projev pana poslance Drobného, který tam dokonce citoval ve svém projevu Matteo Salviniho. Ano. A vyzval ho teda, aby odešel, když teda vyhrožoval. Tak jako až teprve druhý den v 18.20 to bylo, druhý den, Lajčák, která prohlásil, že přemýšlí o podání demise. A to si četla, že on již nechce kandidovat na prezidenta? To jsem teď četla. Tak je zhrozen z toho, že to Slovensko odmítá a také frustrován zřejmě. Takže budeme přát, aby Slováci se z toho oklepali a aby se tato zhovadělost, jaké jsou teda globální pakty, za což musím ještě teďka poděkovat Zdenkovi Chytrovi, ano, za to, se že díky němu se skutečně rozbou, ten problém řádně tady v České republice opravdu informoval dlouho a řádně občany. Tak já tady mám ještě nějaké informace, které bych se ráda o nich zmínila. Sice Itálie uzavřela svoje přístavy pro migranty, stejně tak uzavřely i jiné státy jako Francie, která odmítá také přijímat migranty, Španělsko. A teď co s nima? I Malta nechtěla přijmout loď s uprchlíky, lodě, bylo jich na palubě jedna. Rybářská loď, že to byla nějaká... Rybářská, španělská loď, ano. A oni v podstatě asi týden různě pendlovali po Středomoří a snažili se udat, že se tady někdo smiluje nad nimi. Nakonec to byla Malta, která dělala Itálii docela velké švíky a pořád dělá, protože přeposílá do vlastně teritoriálních vod Itálie a tvrdí, že to je vaše, protože jí máte v teritoriálních vodách, to naše není. Ano, oni je tam přímo navádějí. Oni dávají dokonce palivo a vesty a dali jim kompas. Aby vydrželi ještě nějaký den. No, přesně. A potom teda, jako oni se nějakým způsobem doplahoče, že jo, samozřejmě na těch jejich lodích, prostě dřív nebo později, je potom nutnost vyloženě vytahovat, protože fakt se jako topějí, že jo. Ano, ano. Jo, takže, ale přitom třeba tyto akce, jako třeba u toho posledního případu, kdy teda vyloženě je přes hodinu naváděla do proudu, který je odvedl k Lampeduze, tak to vlastně bylo přímo v teritoriálních vodách Malty, která koordinovala tuto akci z Valety. Takže jako to není věc, kterou by prostě mohli nějakým způsobem skovat. A to je několikrát těch případů. To je jako případ vlastně zase gendarmerie francouzský, která vozí zase migranty do lesů přes francouzské hranice do Itálie. Že? A tam se taky chytl právě hodně Salvini s Macronem, protože to je už fotodokumentovaný, takže už si to nikdo nemůže ani jako... A jsou tam i videa, jo, takže si vemte, kolik těch lidí oni takhle už převezli a kolik i Malta takových lidí poslala dál, že jo. Oni jim dokonce dávali i nějaký peníze, aby na vlak, aby... No, protože jednou dokonce posadili na vlak a mysleli si, že ten, jako, že odvezou zadarmo prostě do Itálie, takže ten vlak měl, já nevím, kolika hodinový zpoždění, kvůli tomu, že teda, než to někdo zaplatil, jo, než to vůbec jako nějak dopadlo.
To jsou věci. Já myslím, že bychom si, Martine, mohli dát nějakou písničku teďka a pak už tady máme připravené další témata. Také jsou hodně horká a budou se týkat Vánoc, no a dál, máme toho víc. A tak dále. Ještě jednou dobrý večer, vážení milí posluchači. Ze studia Kladno se vám hlásí Soňa Zikmundová v pořadu, kde vystupuje Monika Piloni. Moniko. Zdravím vás také. A také všichni. Martin Dukát. Hezký večer, vážení přátelé. Moniko, o Itálii se u nás moc nepíše. My se dozvíme leda tak, že tam možná stávkovali nějaká sluníčka. To se náš mainstream zmíní, ale díky tobě máme vlastně informace, které bychom se jinak nedozvěděli. Jak je to s těmi sluníčky u vás v Itálii? No tak co bylo tak nějak nejvíc vidět v poslední době, to se stalo několikrát, že teda vyšli do ulic v městech Miláně, v Římě, v Neapoli a v Turíně studenti. Jo, teď tam vidíte prostě ty studenty, kteří měli radost toho, že jim odpadne vyučování ten den a že můžou dělat brajgl, jo, tak je tam vidíte, jak tam prostě jdou v těch zástupech a dělají tam binec a skandujou a hrajou si tam s paňákama s fotkou na hlavě Salviniho třeba a Di Maia, který potom někde pověsej, jo, nebo zapálej. Jo, takže to jako první věc, co vidíte, tak si říkáte, jo, tak tohle to je asi naše budoucí generace, což je teda opravdu velice smutné, že si uvědomíte ta indoktrinace těch studentů, jak postoupila, do jaký míry opravdu ty děti se nechají na těch středních školách oblbnout. A samozřejmě do toho potom máte vysokoškoláky. Všechno to organizují neziskové organizace, je jich několik. A aby ten binec byl pořádný, tak se samozřejmě do toho zamíchají sociální centra, který čekají samozřejmě na to, aby mohli mezi ně zapadnout a vyhecovat je. A aby potom se něco i rozbíjelo a zapalovalo a bouralo, teď jim tam dávají papíry prostě proti Salvinimu, proti vládě, proti... Ty děti evidentně fakt jako nevědí, o co jde, protože když se jich nějaký novináři i ptali, chtěli udělat s nima rozhovor, tak prakticky vůbec nedokázali odpovědět, přečetli jenom prostě to, co nesou dámhle na tom transparentu, ale vůbec jako nějaký hlubší rozhovor, jako o co jim jde, anebo tak to nikdo neřekl. Řekl to jenom pár naučených a indoktrinovaných nějakých studentek, který jsou součástí některých neziskových organizací, takže ty byly proškolený. A to jsou ty, kteří tam třeba mluvili na nějakým vyvýšeném místě, nebo který je vedli. A ostatní si z toho dělali srandu, měli z toho srandu, že prostě někde jdou a dělají binec. Mm-hmm. Vážení posluchači, nepřipomíná vám to něco? Já bych řekla, že Serešova chobotnice má ty chapadla v každé zemi. A možná také proto teď zmíním Orbána, který se rozhodl právě tyto neziskovky zrušit. On vlastně vypudil tak tu Serešovu vysokou školu, a což teda Sereš byl pěkně naštvaný, protože ho to tak to odpovídá jeho jménu, co ho to asi. Ale je to obdobná situace samozřejmě, jako je tady u nás. Ale na druhé straně, já jsem viděla, že Salvini byl na vysokých školách a viděla jsem i rozářené oči a podporovatele Salviniho, právě vysokoškoláky, a to mě docela potěšilo, i když vím, že také jsou tam tyto placené demonstrace a připravené, tak přece jenom bylo to velice pozitivní a to mě teda potěšilo a říkala jsem si, no tak snad prostě ne všichni jsou tak zabednění a tak indoktrinovaní a tak omezení.
Ano, máme to štěstí, že určité procento zdravého rozumu stále zůstává s tím, že liga, která opravdu má už hodně za sebou zkušeností a 2 desetiletí prakticky svého působení, má právě tu sílu v tom, že se školí nebo připravuje i vlastní voliče tím, že má i prakticky sekci, mladistvou sekci ligy, jo, kde můžete od 14 do 30 let vyvíjet aktivity a účastnit se různých projektů, který vlastně vás učí zodpovědnosti v první řadě, což je nejdůležitější, protože člověk, který se rozhodne, že bude patřit k nějakému proudu, zapíše se do nějaké strany, tak samozřejmě musí mít i vlastní zodpovědnost a přijmout i zodpovědné chování, jelikož samozřejmě tuto stranu tím pádem i reprezentuje. Takže je potřeba pochopit, že když už někdo se teda dobrovolně rozhodne, že teda bude někam patřit, tak musí také reprezentovat svým chováním své myšlenky a tím pádem i vlastně tu stranu. A to je strašně důležitá věc, to by opravdu si každý měl uvědomit a tím pádem vlastně i toho svého lídra podpořit, jestliže k němu teda patří. A samozřejmě jsou tam teda třeba zrovna v té lize, jsou tam hierarchie postupový, kdy teda od začátku vlastně od nejnižšího stupínku se člověk naučí opravdu mnoho, protože to není jenom o politice, je to i o rodině, je to o spolupráci ve skupině, o předávání si informací, naučení se strategií a hlavně hlásat to jedno a to samé, vlastně ta synchronizace a tak dále. Takže máme i vlastně školu politické formace, přímo jako liga, kde připravujeme i vlastní třeba lidi, kteří třeba budou chtít kandidovat na jako starosta nebo radní, ale i lidi, kteří třeba se budou chtít stát koordinátory a nebo vůbec jinými, mají jiné ambice, jsou tam lidi, kteří opravdu si odnesou mnoho z této 6měsíční školy, která se vlastně koná o víkendech, takže ten člověk opravdu musí být uvědomělý, že to chce a ty víkendy tomu věnuje. Není to zadarmo, platí se to samozřejmě, ale opravdu to stojí za to. Já sama jsem prošla například kurzem politické formace, co se týče media a social master, což mě bylo velice blízké a opravdu jsem se tam naučila mnoho, musím ano, říct. Vzala jsem si z toho mnoho naučení a jsem tomu velice ráda. Takže tam je vlastně ta jedna věc jistá, že tímto si vlastně ta liga opravdu může být jistá, že bude mít vlastně ten budoucí elektorát, taky elektorát, počkej, to jsem zase něco řekla, v italštině, voliče. Budu mít samozřejmě voliče a hlavně voliče a další generaci lidí, kteří budou pomáhat, kteří budou nosit, roznášet ty letáčky, stát na těch informačních stánkách, kteří budou, jelikož jsou mladí, přitahovat ty další mladí a místo toho, aby tamhle někde lelkovali na ulicích, tak budou třeba tamhle vyčistit park nebo budou organizovat nějaký něco třeba pro děti, nebo různý tábory a tak dále, aktivity, jo, to všechno k tomu patří, protože ta politika opravdu nemůže být jenom tím, že se člověk naučí nějaký politický slogany, musí to být vyloženě
o důvěře, o synchronizaci vůbec jako takový mezi sebou a hlavně ta zodpovědnost. Ta zodpovědnost je strašně důležitá s tím, že když člověk něco slíbí a řekne, tak aby to udělal. Mm-hmm. Já myslím, že to je velmi dobře propracovaný systém a možná, že naše politické strany, aby si z toho, nebo aspoň jedna, která je národovecká a je v parlamentu, měla vzít po naučení, protože je to takové podhoubí, z kterého se vypěstují nebo vychovají potom, či to řeknu, je to blbý slovo, ale kádry. No určitě. Je to opravdu o takové té přípravě, protože tam nejde o to, jako aby jsme si řekli, že my jsme nejlepší a tohle my to umíme, vy to neumíte, ale jde o to, že nás obklopují dezinformační média a ve rodinách a už i ty děti, že jo, v těch televizích a v těch novinách prostě čtou věci, které jsou podané úplně jinak, než je ta realita. Takže jestliže tady máme mít budoucnost lidí, mladých lidí nebo budoucích, jo, že se, který se budou školit jenom teda mainstreamem, no tak to teda potěš pánbů. Ano. Takže to není takový to vlastenectví, že udělám tu demonstraci, tam si zakřičím, no a pak skončím někde v hospůdce, kde si udělám selfiečka a tím pádem mám vystaráno. Tak taky to zakončení třeba může taky takhle dopadnout, ale jedná se o práci, která vlastně je systematická. Systematická, hlavně člověk se opravdu učí, jo? Člověk se informuje, jsou tady různý meetingy, schůze, ano, samozřejmě, aby to ty lidi taky bavilo, tak samozřejmě Lega pořádá oslavy Legy, všude možně, ve vesnicích, městečkách a všichni se na to těší, protože samozřejmě je tam něco dobrýho k jídlu, který si každý koupí, že jo, tak aby jsme měli na to, jak vytisknout kde nějaký ty letáky, tak prostě tam máme polní kuchyni, většinou to jsou stany, obrovský stany, polní kuchyně prostě udělá hranolky a udělá tam smažený chobotnice nebo tam udělá prostě nějaký masíčko a tak dále a lidi si vybírají z toho menu a zaplatí si to, je to samozřejmě, není to zase drahý, že jo, ano. Protože to se sedí u těch dlouhých stolů a lavic, že jo, a potom tam přijde jeden z místních politiků, nebo dva, nebo tři a jsou takový ty už tradiční, kam jezdí i Salvini, že jo, nebo guvernátor třeba toho kraje. A tam prostě ty lidi ve směs zaprvé mají zábavu, zaprvé se poznají mezi sebou, ale i poslechnou si teda nějaký postupy, jaký jsou nový teda třeba direktiva, zákony, anebo jak se prostě budeme stavět k nějakému aktuálnímu tématu, nebo jak je potřeba, co je potřeba a proč to je a jak je to. Takže je to i ta informace, no, takový to školení vyloženě. Lidi se poznají a navážou ano, je to opravdu krásný, protože tam vidíte, že tam opravdu chodí ty rodiny, vyloženě i s dětma a je to na základě přátelství. Ano. Tak a Martin bude tady chtít něco říct. No, já jsem tady chtěl říct, že volal posluchač, ale musí zavolat znova. Prostě když se musí se dokončit myšlenka, takže jestli chcete, můžete zavolat znova. Telefon je 731 908 213 a je tu prostor pro vás, takže... Je tu prostor pro to, abyste se eventuálně zeptali Moniky na to, co vás zajímá. Je to takový zvyk vlastně v té druhé polovině pořadu, že je interakce. My tady máme ještě další témata, která můžeme probrat, ale pokud vážení a milí posluchači máte co říci Monice, tak neváhejte a zavolejte. Jinak, Moniko, my tady máme takové ještě jedno velké téma a to jsou Vánoce. Itálie je katolická země. Vánoce se tam vždy slavily, skoro jako u nás, možná, že více civilně než u nás, ale v každém případě je to největší katolický svátek nebo křesťanský svátek. A v současné době, jak to vypadá v Itálii, jak
jsou tam trhy, a nebo jak vlastně to probíhá, ta příprava. Máme telefon. Dobře, máme telefon. Ano, odpovíme. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý den, tady Valenta Pavel, zdravím Moniku Pilony, paní Zikmondovou. Dobrý večer. První, já jsem se vám chtěl poděkovat ohledně toho Macrona, informace, že ho přivítali žlutý vesty, protože před chvilkou jako mluvil s panem Kapalem a zrovna mě to přišlo úplně to samý, ten samý model, jako když Merklová tam přiletěla a ztratila komunikaci, teda to její letadlo, takže takový mě to přijde jako vzkaz od těch globalistů, no. Ale já jsem chtěl, teď jsem četl zprávu, že ve španělském regionu Andaluzii včera poprvé za posledních 40 let pravicová strana získala většinu v tom jejich parlamentu. A další informaci, to jsem teda zachytil, že Salvini se zastal nějaký starostky, a ta vydala nařízení ohledně kontroly financí všech cizinců, protože tam mají Tunisany, Alžířany z Maroka a tak dále. A tak teďkon jsem se chtěl zeptat, tam skutečně nastávala situace, že měli třeba v tom Maroku nebo v Alžíru měli nemovitosti, které pronajímají a pak jeli do Itálie, tam ze sebe dělali chudáky a brali na to dávky, já nevím, kolik berou ty vícečetní rodiny, asi 140 euro na jedno dítě. A ty ostatní Italové na to koukají jako blázni, ty si vůbec ani nemůžou pořídit rodinu, takže to mě docela zarazilo. A chtěl jsem se zeptat, jak to vypadá teda teďkon ta situace s tou starostkou a de facto se Salvinim, protože veškerý neziskovky je označují jako fašisty a xenofobie a tak dále. A pak poslední, že údajně Salvini začal, nebo ne údajně, on fakticky začal bojovat s mafií a z celé té Itálii dosud zabavil majetky za 40 milionů eur. Jo. A dokonce prej někde byla demolice 7 budov, luxusních budov, a teď se podržte, že prej patřili romské zločinecké organizaci, která působí v Římě a přibližně už 30 let, jo, to mě úplně zarazilo, to jsem byl úplně z toho, a že tam měli zlatý vodovodní kohoutky a kdo ví, co všechno ze zlata měli, a že tam měli za mnoho milionů eur sochy, obrazy a takový prostě umělecký tyhle artefakty. A poslední teda poznámku, jestli si to budete pamatovat, jak to vypadá v současné době Itálie a cena benzínu, protože já jsem se díval na nějaký přehled, bylo to z 1.12. a vypadala tam ta Itálie jako 27. země jako nejdražší, 1,6 euro za litr naturálu. Taky mi to přišlo poměrně hodně, jestli se proti tomu Italové nespouzejí. Tak to je všechno. Děkuju moc krát. Já ještě se zeptám jednou, tak abychom mohli zodpovídat, protože nás tady trošku zlobily sluchátka. Takže první otázka, to vemu odzadu, bude o benzínu a pohonných hmotách, potom zmíníme mafii a předtím jste mluvil o starostce. O té starostce, jak jste chtěla podívat na to financování těch migrantů, kteří k něm přicházejí, ale přitom mají nemovitosti ve svých zemích, to je Alžír, ano. Tunisko a Maroko. A pak ve Španělsku zmínka o tom, jestli paní Monika něco neví o tom Španělsku, že tam vyhrála poprvé ta pravicová strana poprvé za 40 let. Jo? Tak to je všechno. Děkuju. Takže bych začala si teda tou poslední otázkou. Co se týče cen benzínu, tak ty v Itálii byly vždycky vysoký. Ano, to je pravda. A je to z toho důvodu, že pokaždý, když jsou nějaké pohromy,
a tak dále, tak se tam přidávají vlastně do ceny benzínu nějaké ty desetiny. No, přesně tak. Takže když si to vezmete, tak vlastně tato vláda převzala vlastně ještě ceny, kde je obsažen vlastně válka v Africe na začátku minulého století. Takže ty ceny určitě nemůžou být nějak hodně, nemůžeme prostě nízké. Samozřejmě Italům se to nelíbí, to je jasné, ale zatím teda jim to prochází. Vím, že v tom programu vládním se s tím něco chtělo udělat, ale samozřejmě za těch 5 měsíců se ještě nemohlo stihnout všechno, ale bylo to tam přímo zapsané, že teda co se týče ty ceny toho, těch pohonných látek, že se teda něco určitě dělat bude. Přesně to říct už nemůžu. Ale potom tady máme další otázku. Není to priorita. No ne, jako ono to všechno musí postupně za sebou. A takže teď priority, první byl vlastně ten dekret bezpečnosti. Ano, že? Ano, ano. A další otázka se týká mafie, jo, a toho majetku. Ano, to je pravda, ano. Matteo Salvini se dal tvrdě do boje proti mafii, kterou často ve svých poznámkách, když o tom mluví, označuje přímo jako největší hnus a tak dále, nevybírá si slova a opravdu koná teda. Takže majetky, který zabavil, buď teda slouží, který třeba na Sicílii, ne, v Kalábrii jedna vila bude předělaná na policejní stanici. Některé majetky, jako třeba farmy a tak dále, třeba v Toskánsku, která byla zabavená, tak to půjde městu, která se o to bude starat a zaměstná tam lidi a tak dále. Co se týče těch nemolic, tak to se stalo v Římě v tyto týdny. To byl velký poprask, že jo, samozřejmě Salvini se ještě nechal vyfotit na buldozeru, který je vlastně symbolický, takovej už od začátku, že na každýho prostě vezme buldozer a tyhle ty nelegály. To že říkal, to je pravda. No, takže to je docela sranda, ale jde o to, že opravdu to byl klan, jmenuje se Casa Monica, jako příjmení teda, a je to opravdu klan Sintů, jo, oni se mnou Sinti, tato menšina. Ano. A ty tam vyloženě vládli spousta let a nikdo s tím nic nedělal a opravdu ty domy jejich byly všechny bez stavebního povolení. Tím pádem on mohl v rámci nějakých zákonů si dovolit to, že je prostě účel k té demolici. A to platí ale absolutně pro všechny občany, že teda nelegalita prostě s tím, jako s touto vládou určitě nepokvete. A to vybavení opravdu bylo velice hodnotné, sice to bylo v tom stylu vyloženě úplně neskutečným kýčovým, ale bylo to ze zlata, opravdu, jo. Tam byly mramory a všechno možný. Dokonce musím říct, že jeden kameník, který dodal mramor do jedné z těchto vil, se přihlásil, jestli si při demolici může ten svůj mramor odvést, protože mu samozřejmě tyto lidi nezaplatili. Jo? Jako oni si ty objednávali ty věci a neplatili je, protože se jich každý bál, že jo? Takže toho úplně normálně docílili, to, že to měli prakticky ani pořádně všem nezaplatili. Jo?
Takže to opravdu byly vyloženě mafiánské praktiky. No, takže teďkonc tam budou dětské parky na těch místech a další věci pro užití vlastně společně občanů. A jako je to machr, no, ten Salvini opravdu se tam vystavuje tímto, samozřejmě jako je terčem určitě teda spousta nakrknutých mafiánů teda. On píchnul do vosího hnízda. Do vosího hnízda a takže se musíme samozřejmě snažit. Tak, máme telefon, já bych ho zvednul teda. My tady ještě, Martine, odpovídáme, prosím posluchače, který volá, aby ještě chvilku. Dobře, tak. Chviličku. Ještě by mě zajímalo. Ještě co se týče těch migrantů, který teda dostávají dávky, ano, je pravda to, že se budou prověřovat všechny lidi přicházející z ciziny, kteří dostávají dávky a budou se teda prověřovat jejich finanční situace v zemi původu, to je odsouhlasný, to se stane. Je to zajímavé, ale to v podstatě nikoho nezajímalo, nikdo to se vůbec neřešilo, že jsou to lidi, kteří mají jako majetek v zemi původu, nebo kde žijí, nebo žili a oni si klidně přijedou a dělají ze sebe chudáky, kteří potřebují nějakou teda tu dotaci. Nicméně je známo, že z Evropské unie odchází strašně vysoké množství, to jsou miliardy, myslím 250 miliard, které odcházejí právě do zemí, odkud pocházejí migranti. To je pravda. A Španělsko? Co se týče ještě těch obrovských peněz, ta cifra, ta souhlasí, tam to, jak jste zmiňoval. A co se týče Španělska? No tak tam se dostali teda, myslím, asi 12 poslanců mají. A tak prostě svět se mění, asi tak. Uvidíme, Uvidíme. Itálie se taky mění, jak se zdá. Tak a my vezmeme, pakliže to nebylo úplně 100% zodpovězeno, podíváme se na ten problém ještě potom někdy v nějakém jiném pořadu. Martine, když tak potom napíšu na Facebooku. Tak, slyšíme se Svobodné rádio. Dobrý večer, Pepa ze severu. A chci pozdravit vážené holky, které tady mluví úplně upřímně ze srdce, ze srdíčka. A chci jenom pozdravit, poděkovat za krásný večer a chci se zeptat na to, Moniky, viděl jsem video, jak Mateo ničí mafiánskou vilu toho demoličního stroje. Takže prostě klobouk dolů, opravdu bojuje a držnou palce a hlavně bojme se, protože bojme se a věřme v to, že pravda zvítězí. Ano, děkujeme. Děkujeme Pepíčku moc za zavolání. Díky moc. Ahoj. Tak, Martine? Tak můžeme pokračovat. Tak, já jsem se chtěla právě zeptat na to téma těch Vánoc, křesťanských svátků. Jak to vypadá v Itálii? Jak je Itálie korektní vůči muslimům? Tak máme ještě jeden telefon, vezmeme ho a pak se podíváme na toto téma. Tak, hezký večer, slyšíme se. No, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Milan, Severní Morava. Já ještě... Dobrý večer. Já zdravím paní Moniku a všechny ze studiu a chtěl jsem se zeptat k těm vánočním svátkům, jaká je atmosféra v Itálii, protože tady na alternativě na serveru jednom proběhl takový článek, jeden, cituji,
Tradiční vánoční besídka se měla konat v Terni, městě uprostřed Itálie, ale ředitel školy se rozhodl besídku zakázat, aby nepoškodil žáky jiných náboženství, kteří chodí do školy. Ano. Takže kdyby to mohla paní Monika nějak komentovat. Děkuji. My také děkujeme, protože je to přesně to téma, které jsme chtěli teďka rozebrat. Tak Moniko, ano, povídej. Přesně o tom jsme chtěli začít mluvit. Ano, bohužel, takže já začnu právě, co se týče těch škol, teda, tak jako každý rok po poslední leta teda, i tento rok jsou některé školy, které jsou vedeny určitým personálem nebo určitého proudu, který si dovolí dětem zakazovat prakticky Vánoce. Jako příklad udám třeba ve městě Ivrea, tam vlastně radnice chtěla vyhlásit v rámci škol soutěž o nejkrásnější betlémky, jesličky a tyto motivy vánoční. Bylo ze škol z Ivrei odpovězeno, že se tohoto v žádném případě účastnit nechtějí, protože by to mohlo urazit nekřesťanské nebo nekatolické žáky nebo žáky jiného vyznání. Takže třeba například v tomto případě teda té radnici v té Ivrei nezbylo, než vyhlásit tuto soutěž pro děti od 4 do 13 let z vlastně z katechistických skupinek jednotlivých farností města, aby vůbec nějaký ty vánoční symboly proběhly, protože školní ředitelé škol v Ivrei prostě se rozhodli, že ty děti prostě tam ty Vánoce na školách mít nebudou. Není to ojedinělý případ. Už se to stalo třeba i v regionu Veneto, kde bydlím já. Stalo se to v oblasti Riviera di Brenta, kde teda o tom se také psalo, kde se měly nacvičit vánoční písně a paní učitelky se rozhodly vymazat slovo Ježíšek z těch písní, což teda opravdu musím říct, dívka asi 10letá nesla špatně a rozhodla se proti tomu zabojovat. Napsala dopis do ředitelství školy a potom připravila petici, kterou si teda během vyučování posílali žáci a podepisovali žáci ve třídě. Dokonce to podepsalo i několik muslimských žáků, protože, jak řekl Matteo Salvini, který se k tomu vyjádřil, nikoho přece nemůže urazit oslíček a ježíšek, anebo tamhle prostě třeba bíček a pěkné motivy, ano, chaloupek a prostě a tak dále, jo. Jako je fakt, že teda já osobně znám taky, protože jak bydlím v Itálii, tak prostě ta komunita muslimská tam opravdu je, ale jsou tam teda takový jako děti, který vidím, že fakt jako docela s úsměvem, teda musím říct, ty malí děti sledujou, když jsou tam třeba ty osvícený betlémky a pořádaný různý ty tržíčky, jo, takže jsou rodiče, který prostě je nechají a v pohodě se s nima procházejí. Na druhou stranu jsou tam zase ty, který je prostě docela hrubě trhají od těch výloh a něco jim vysvětlují, zřejmě asi to, že na tohle to koukat nemají. Jo, takže tohle to jsou dva takový ty nejvíc případy, který jsou vyloženě teď z těchto dvou dnů. No, k tomu vyjádřil se, co se týče teda ještě té holčičky, opravdu, protože se vemte v těch 10 letech, že jo, to byl opravdu výkon. Ano, to bylo. Tak opravdu i ministr pro rodinu to uznal, jako že tradice vyhrála. Ano. Tady prostě telefon platí jedna věc, že když teda se někdo k nám přistěhuje, tak má
respektovat naše zvyky. Pakliže se mu nelíbí, měl by zvážit, aby odešel tam, odkud přišel. Takže my si dáme telefon. Hezký večer, slyšíme se. Hezký večer, u telefonu Petr Luft. Dobrý večer. Dobrý večer. Mohu mluvit? Můžete, jste ve vysílání. Ano, tak já zdravím vzácného hosta paní Moniku Pilony. Tak já zdravím, děkuji. Paní Soniu. Děkuji. A chtěl bych dát takový příklad určitého kontrastu, jak může vypadat před přesunutí, a v tomto případě to bylo přesunutí určitého obyvatelstvo země Itálie do tehdejšího Rakousko-Uherska. Určitě paní Pilony o tom bude vědět. Chtěl bych zdůraznit, že to je ukrutný rozdíl mezi tím, jak přijímají jiný prostředí, jiný stát ty utečenci, primigranti, a tenkrát, jak ty lidi, kteří teda jim to bylo vnuceno, nevím teda přesně podle kterých pohnutek mezi Itálií a Rakouskem tomu došlo. Byli to lidi někde z příhraniční z hor, tam někde z Alp, byli přesunutí do Rakousko-Uherska, bylo jich asi zhruba 30 tisíc. A ty lidi přijali toto s ukrutnou pokorou, v hrozných, jaksi ne hrozných, ale takových hodně skromných podmínkách se začlenovali tady místní obyvatelé, nejdřív ubytovali někde ve stodolách a postupně teda je ubytovali v normálních solidních prostorech svých obydlích. A já jsem viděl před několika lety reportáž z Itálie, kde byly ještě staré babičky přes 90 let, fešandy veliký, Italky, a ty vzpomínali s hroznou láskou na ten pobyt tady. Takže to je ukrutný rozdíl kontrastní mezi tím, jak si to představují ty imigranti, kteří si vynucou veškerý luxus a všechno za opatření, a tenkrát ty lidi, kteří postup tak si rozhodli toto, tak všechno s pokorou přijali a vzpomínají na to ještě s láskou a rádi na to vzpomínají. Jestli byste o té záležitosti věděla, mohla jste to nějak okomentovat, byl bych jedině rád. Děkuju moc a budu poslouchat. Děkujeme za otázku. Co se týká vůbec z té doby začátku minulého století, tak tam bylo mnoho příkladů italské emigrace, protože z Itálie jinam. Těch příkladů je hodně, jsou tam teda pohnutky, co se týče teda práce speciálně, protože v té době samozřejmě Itálie nebyla tak vyspělá země, měli svoje problémy, mnoho lidí to neví, na začátku minulého století bylo velké území Itálie, dokonce bažinaté, byla tam malárie a tak dále, pak následovala bonifikace, ale spíš teda, aby byl tento rozdíl mezi současnou imigrací a emigrací Italů do světa, ano, samozřejmě to jsou obrovské rozdíly, protože ty lidi zaprvé emigrovali všichni s platnými doklady identifikačními. Ty lidi byli začleněni do práce, protože ty lidi šli pracovat, aby uživili své rodiny. Nedostali žádné hotely, nedostali žádné luxusní bydlení anebo podmínky. Opravdu třeba, co se týče zrovna tohoto období přesunu Italů do Ameriky, tak to zase bylo vlastně na bázi toho, že ta Amerika je chtěla, že tam ta práce pro ně byla. Oni byli vyžádáni, oni tam nejeli prostě jen tak, že se rozhodli, že tam budou na někom parazitovat. Museli mít všichni platné doklady, aby se vědělo, kdo jsou. Procházeli karanténou, jakmile byl někdo nějak náznakem vůbec nemocný, byl okamžitě deportován, byl posazen na loď, která jela nazpět.
A opravdu tam žili pomalu, kolikrát jak v těch bidonvilách, jak se říká, v chatrčích, v chlévech, kde si teda postupně samozřejmě potom prací, na ty práce byly sváženy, nikdo si nikde nemohl vyskakovat nebo chodit, jo, to bylo všechno organizované, každému ta práce byla určená, takže ten rozdíl mezi současnou invazí, potažmo je nelegální imigrací a vlastně masivní imigrací Italů do světa je naprosto abysální. Ty Italové byli vyžádáni pro svoji zručnost, pro práci, a protože bylo místo. A byla to stejná kultura? A samozřejmě to samé se třeba konalo, že hodně lidí šlo do Belgie do práce, do uhelných dolů. Tam taky byly příšerné podmínky, to jsou fotografie, dokumentace, prostě kdy teda ty lidi jsou tam natlačený vyloženě hlava na hlavě, to nevidíte, kde ten člověk, kde má hlavu, kde má nohu. Jo? A bydleli tam prostě všichni vyloženě v otřesných podmínkách, ale prostě jeli vydělat peníze a využívali své rodiny, to samé ve Švýcarsku. Takže z toho v tomto tématu opravdu se týče Italů a emigrace či imigrace jinam, tak to prostě je absolutně nesrovnatelné. Byli to pracovití lidé, kteří se vybudovali de facto své živobytí někde jinde. A situace v Itálii byla poměrně drastická, tak ona byla i jinde v Evropě v té době, takže i to vlastně svědčilo o velké emigraci do Ameriky. Ano. Tak, já bych zvednul telefon. Hezký večer, Svobodné rádio, slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý tady večer. Martin z Brna, zdravím všechny. Všem děkuju za tu práci, kterou děláte, je to úžasný, už to poslouchám od roku 2014. Nicméně chci se ptat na jednu informaci. I když je Česká republika takový specifikum tady ve střední Evropě, tak jenom za jak dlouho by bylo teoreticky možné, aby se dostala do takové fáze třeba jako Německo nebo Itálie ohledně té kriminality a toho zasycení těma migrantama a toho velkého kulturního jakoby kolapsu, jo. Ať sociálního, nebo ohledně dětí, nebo tak. Takže časově vás to zajímá? Jo. No, vemte si to, že sice Itálie má takovou pozici, jakou má, takže samozřejmě nějaká imigrace tam furt existovala, ale byla to imigrace, která byla kontrolovaná a jednalo se o nějakých číslo asi 4 000 osob ročně. S touto invazní masivní imigrací jsme se dostali na čísla třeba 180 000 ročně, že jo, což je úplně o něčem jiným. A můžu říct, že ty problémy nastaly hned během 2 let. Takový ty vyložení, že vás to, že se to opravdu dotýká úplně všech. To bylo vlastně, ano. Začalo to v roce 2015, 16, 17. No, ono to začalo dřív, ono to začalo ke konci roku 2013 a celý ten 2014 jsem jako viděla, že opravdu se to začalo dotýkat všech sfér a vyloženě života normálních občanů, kterých by se to nemuselo vůbec týkat, ale týkalo se to. Takže tři roky zhruba. Míň, já bych řekla, že míň. Já bych jenom tam dodal k tomu. Ono záleží na tom čísle, jo, kolik toho je, víte co? Protože jakmile to procento těch nelegálních migrantů vlastně stoupne, tak čím víc jich je, tak tím víc vystrkují takzvaně růžky a hlásají se o ty svoje práva, který si myslí, že jim teda za náleží, samozřejmě povinnosti ty nechávají na nás ostatních. Jo, a oni se vlastně nezačlení, oni vlastně si vytvářejí svý komunity, no, kdekoliv, vlastně nikde, a stejně my vlastně s tím máme zkušenosti už po 600 let,
Ano. Že, určitě. Jako tento typ imigrace nekontrolované není imigrace lidí, kteří by k nám jeli nebo chtěli pracovat a začleňovat se a přijímat naši kulturu. Naopak, to jsou lidi, kteří nám tu jejich kulturu či nekulturu vnucují, a tak to bylo i postavené v těch globálních paktech, že jestliže se teda ty pakty přijmou, takže my jsme povinni přijímat právě tu jejich kulturu pod dokonce výhruškou nějakých obstrukcí penálních, jasně, protože oni mají právo na to, tu jejich kulturu u nás zavádět. Takže když si to vezmete tak, takže by to mohlo být i třeba dívčí infibulace, že jo? Ano. No a potažmo vlastně naší menšinu tady vlastně po několik set let nedokázal nikdo regulérně implementovat do naší kultury. Která funguje furt podle svýho. A to není žádný rasismus, to je prostě životní absolutně zkušenost. Ne, to je životní zkušenost. A to je záležitost každého. Každé svoje teritorium se nějak vyvíjelo a každé svoje teritorium má svoje věci a je to hezký tak, jak to je, když to takhle řeknu, když to u každého zůstane doma, že jo. Tak je to ano. Naše země, oni mají také svoje. Mají svoje, víte co, přesně, jako nevnucovat nikomu nic a hotovo. A to všechno kolem, co se děje, takové ty, takové, že máme mít sociální cítění. Je to v mnoha státech a fungují furt svým způsobem, i ty u nás, ty naši, jak se říká v uvozovkách, a je to i v Rusku, je to všude, a oni furt žijou svým způsobem a furt fungují stejně. A ani po několik set let oni nejsou schopní se přizpůsobit. Oni to prostě nechtějí. Tak to je. Tady o to jde, že nechtějí, prostě no. Oni to nechtějí. A ani prostě to jejich náboženství není reformovatelné. Ne. Ano, děkuji. Prosíme taky pěkně. Já bych k tomu nashledanou. Nashledanou. Já bych k tomu dodal, že bychom se měli podívat do historie, protože už koncem 90. let a na přelomu roku 2000 už v Německu byly ty problémy jako vraždy ze cti a to tam vlastně měli těch muslimů, když to řeknu teďka obrazně, pár milionů. A byl s tím prostě problém, jo, když tam bylo nějaký 3-4 miliony těch migrantů, tak už tam byly vraždy. No tak to byla, Martin, pracovní síla, kterou si tam sami pozvali. Ano, je to tak, no, ale... A Turci jim pomáhali vybudovat Německo, takže... Tak si tam udělali ty komunita, svoje zóny, že? Přesně tak, jako oni tam žijí stejným způsobem života, jako v tom Turecku. Ale jak řekl pán předtím, prostě oni si tam svoji kulturu budou dál pěstovat, tak, nebudou jako se měnit na tu kulturu to... toho místa, kam přešli. Ano, jsou takové naprogramovaní a... Je to, no Německo si tím zadělalo velký problém, ale zřejmě je spokojené. Asi tak. Neboť, jak říká Merkelová, islám do Německa patří, takže připadají se asi tam takto s tím spokojeně a vyhovuje jim to. A, chtějí přijmout ty pakty, že jo? Ano, oni prohlásili, že je přijmou. No, kdo chce kam, pomozme jim tam, ale no, Moniko, mezi náma... Já bych brala, aby se zavřely hranice. Určitě. A zabránilo se tomu, že těm, kteří tam dostanou a dostávají samozřejmě peníze, dostávají ty, tady ty dotace, tak oni potom s těmi penězmi jezdí sem a tady si žijí ještě vlastně levněji. Ano. A přitom to poznáš, jsou placení z Německa. Ano. To poznáš, kdo je normální turista a kdo je z lidí, kteří přicházejí z těchto podmínek. Hmm. To normálně poznat, nebo aspoň já to poznám, možná, bohužel jsou mám vytrénovaný to chování a veškeré tyhle ty věci jako od nás. A nicméně, já teda, když jsem slyšela, že Německo přijímá pakty, tak já bych začala stavět čínskou zeď. Teda jako. Ano.
Ne čínskou hedvábnou stezku, ale čínskou zeď na česko-německých hranicích. Ano, tak, tak asi já bych to taky brala. Martine, my už máme naplněný časový limit, takže pomalinku budeme končit. Já jsem chtěla velice, Moniko, ti poděkovat za to, že jsi u nás vystoupila, protože ty jsi skutečně taková studnice informací, které, jak jsem již říkala, se jinde nedozvíme. A my jsme tě tady moc vděční a jsme rádi, že jsi k nám přišla, protože my tě máme rádi. Víš? Já vás mám taky ráda a mám radost, že mohu nějak přispět informací, protože, jak už jsem řekla, od roku 2015 tyto informace píšu a snažím se rozšiřovat právě proto, že se cítím být Češka. Pocházím z Čech, i když žiju jinde a nenechám se v žádném případě obalamutit, anebo nechci být prostě laxní, když vidím to, co se děje u nás. A hrozně bych nechtěla, aby se to stalo u nás jako v Itálii teda, a nechtěla bych opravdu, aby se to stalo v České republice. Chtěla bych, aby prostě Čechy, Morava, Slezsko, aby bylo krásným státem, kde je bezpečno a nemuseli jsme prožívat to, co prožíváme v Itálii. Doufejme, že Matteo Salvini nám teda, nebo že bude opravdu, že nebude odstraněn z vlády, a protože on opravdu koná a budeme se za něj modlit, Moniko, aby to všechno dopadlo dobře. A protože se blíží Vánoce, my tě tady ze studia Kladno, ale z celého Svobodného rádia přejeme krásné Vánoce, pokojné, plné radosti, pěkně si je užij a já doufám, že příští rok, že se tady zase v pohodě zdraví sejdeme a budeme si povídat o tom, že Itálii to bere ten správný směr, aspoň doufám. Takže ještě jednou děkuji mnohokrát za to, že jsi tady byla s námi. Vážení a milí posluchači, my se s vámi ze studia Kladno loučíme. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a jsme rádi, že jste to s námi vydrželi až do konce. Takže mějte se fajn a brzy nashledanou. Nashledanou. Mějte se hezky, nashledanou.